Takže čau, já jsem Andulka a vítám vás u nového videa a dneska to je teda vlog. Tak si to užijte a jdem na to! Tak právě teďka už mám Milhanku a jdu ji vyčistit a uvidíme, co bude dál. Takže my už jsme právě teďka na výjížďce. Před chvíličkou jsme vyjeli. A asi tak před 10 minutama. Předtím jsme ještě pracovali ze země. A takže tady takhle s Johankou koušeme. A za náma jsou holky. Lucius a Gájuška. Lucius na něm je Vaneska. A na Gáje Laura. A tady jsem já s Johankou. Takže tak, pak se vám zase po chvíli ozvu. To mám teda už s bleskem. Abyste to viděli. Tak, my už jdeme směr k cvičišťátku, kde se ještě trochu popracujeme. Ale to vám asi natáčet nebudu, protože ono už to moc nejde vidět. A já se hlavně hodně ohlížím na Vanesku a na Luciuse, protože jak je tady novej, tak aby jim to slušlo, takhle se jedou. Vanesko, Lauro, zamávejte do videa. Takže tak a my jsme teda před chvíličkou ještě cválali po takový loučce. A krásně nám to šlo, bez újmy, nikdo nespadl, nic se nestalo. Takže fakt super, Vanessa s Luciusem to jde, takže si myslím, že to je skvělý. Takže my už právě teďka jedeme domů, už se teda setmělo, teď jsme si potrénovali na tom cvičišťátku, ale já jakože to nemám kam dát a ani mě nemá kdo natáčet, protože my jezdíme jakože všichni, každý jakože tak, jak potřebuje, ale furt děláme tu stejnou věc, že děláme třeba osmičky a každý máme tak 10 metrů od sebe rozestup, prostě jedeme takový dlouhatánský rozestupový vlak. No a právě, že já jsem ani nemohla jakože natáčet, protože to není kam dát a už mi to nezaostřuje, protože mi do fťáku napadaly drobky. Ono, mně se stala taková blbá story, že já jsem šla se svým telefonem, já jsem se otočila, já jsem dávala vodu. Já jsem se otočila s tím kýblem a mě vylít ten telefon z kapci. Tím pádem se mi rozbil celý foťák a mě to s tím vůbec nešlo nic dělat. Tak jsem to sklo vyloupala a já jsem jakože volala na opravu toho operátora, co já mám. A oni mi řekli, že to za to chtějí 2500, tak to jsem se radši řekla, že to nechám radši bejt a prostě mi to bude jedno. Protože to natáčí furt stejně, jenom teďka v tom mám trochu drobky, tak to musím trošku vyčistit a už je přece jenom šero. Ale
to je jedno. Takže teďka už jedeme domů. Holky jdou takhle za náma. A tak. Tak takhle ještě, abyste něco viděli, jedeme úplně takhle brzo těží domů. Takhle krásně už jsme skoro doma. Já se vám vždycky ozývám po chvíli, protože já to úplně nemůžu furt. A na té výšce, jelikož Lucius tam poprvé na tom místě cválal a Vaneska ještě jakože moc necválala a na něm už vůbec, to byl její první cval, tak jsem taky nemohla točit, protože jsem musela dávat pozor, co by náhodou když tak udělal. Tak jsem si dávala pozor na Luciusa a na Vanesku. Všechno teda bylo perfektní a krásně jsme koníky procvalili a protáhli. Doufám, že má Johanka obojí dojí kamaše. A vypadá to, že jo. Takže teďka už jedeme domů. Mám teda tady tu svoji modrou podsekavku. A tady už jsou koníčci. Je trochu, asi vidíte, ale možná taky ne. A už je takhle šero, ale to nevadí. Tady už svítí světýlko. A za chvíli se nám tady rozsvítí lampa světlo, protože my to máme všechno jako na ovládání. Tak pojď ještě. Otvírám do stáje a je tady rozsvícena. Pojďme. Jej, pojď. Ale ne, do sedlovny. Tady do sví. Hele, máš tam krásně nový čistý pilinky, tak běž. Takže takhle vidíte Johanku. A já si jdu teda obstarat. A vás ve žlabu. Tak pojď. Ty jsi hodná. Úsně. No jo, promiň. Tady to oko nesvítí, protože tady to oko je slepý, tady to svítí, není slepý. Tak, tady zavřu. Já tady, že? A Johanka tady slintá. Mňam, mňam. To pašák. Hodná, dneska se byla úžasná. Chutná, chutná ti ovísek. Slinko. To jsou vidle, ty pako. Takže můj otrok číslo 2 naplnil je kolečko. Vánesko, koukni se na mě. Názor? Na můj vlog? Dobrý. Jak se ti dneska líbil cval? Bez pádu, bez újmy. Dobrý. Pak je spadnu na tebe ty vidle. To mě zabíjí. No, hoď to na mě ještě víc, já se tady posedím a pokoukáme na Vanesku. Vůbec mi to nejde. Ježiši, to je tak strašně chytný. No to víte, když u nás máte koně, tak se tady musí makat. Jako mě to nevadí. Jak se ti dneska líbil úplně první pořádný cval na Luciusovi? Dlouhej, hezký. Že když jsme ještě jednou klusali, tak mi udělal asi 4 cvaly a já jsem byl bez nečekala, ale nespadla jsem a to jsem dělala. Takový ego, to jsem dobrá. Já mám hodně vysoký ego. To jsem si všimla. Jdu tam vidět? Jo, ne. Jdu. Au. Tak. Takže. Ještě takhle, no to je všechno. Takže Vaneska právě teď, tyjo, já jdu a já nikam nabourám, jak nevidím. Jsem oslepená bleskem. Tady Laura, ale to je jedno. Takže mi povězte, jak se těšíte na štědrý den. A jenom vám chci říct, že 27. jedeme s Vaneskou do Equiservisu, jedeme nakupovat. Yeah, a co já jedu se s váma? Laura, ty jedeš taky? Asi jo. Tak Laura s náma taky pojede, takže my tři jedeme hezky nakupovat, takže z toho určitě... Určo, z toho čekejte vlog a jen tak pro informaci natočím i, co jsem dostala k Vánocům, ale to jenom jestli chcete tlustej. Johanko, mrkvička. Já to mám úplně přiblížený. Já jsem to hodila přímo do žlabu. Můžeš dát Alánkovi. Podívej, já tak já už právě zahasínám tady v sedlovně, tady takhle máme světýlka na ozdobu. Zavírám a už půjdu domů, ještě tady dám Johance pusinku. Takže tímhle se s váma chci rozloučit a ahoj!